OK, takže čusy, zdravím vás u dalšího videa, tohle je Tekto nebo to, každý to určitě známe, tak my se na to můžeme vrhnout. Léto nebo zima? Uhořit nebo umrznout? No to je těžké. Já bych chtěl radši uhořet. Zakopnout a spadnout, nebo spadnout a zakopnout? Spíš zakopnout a spadnout, to je víc logičtější. Hovno na hlavě nebo mít hovno v hlavě? Hovno na hlavě. Když mám teda hovno v hlavě i teď, ale hovno na hlavě. Žít ve světě s Pokémony, nebo si super hrdý? Pokémony. Pikachu je best. Pikachu, hledem se tebe! Pořád má. Brad Pitt nebo Orlando Bloom? Brad Pitt má hezky to líbat. Čaj nebo limonáda? Limonáda. Knížky nebo filmy? Filmy, knížky mě nikdy nebylo číst. Nemít ruce nebo nohy? Nechtěl bych mít nohy, ruce jsou pořád. Být bohatý, ale umřít. Mladý, anebo být chudý, ale umřít starý. Být starý a umřít díl. Fotbal nebo hokej? Hokej. Vždycky mi máme hokej. Umět létat nebo číst myšlenky? No, když budeš umět létat a už tě to nebude bavit a spadneš, tak se rozbiješ. Až budeš umět číst myšlenky, tak budeš vědět, co si myslí ta holka. Takže číst myšlenky. Peníze nebo štěstí? Štěstí! Tož tohle byla poslední otázka, takže my se s váma loučíme. Čus! Ahoj. A jsem s tím. Čau. Ale ono víš, já si dám do ruky. Ne, už nemám šíru. Jo, to máš hlavu operaci. U ní v rodině každá ženská měla rakovinu kozy.